Tak vás tu vítám, dámy a pánové, obletní a nejrozhodnutí. Mám tu jeden ze svých dílů, který pojmenovává můj Ark server. A zase se tady proletíme, co je tu novýho, protože... Jsem si všiml, že tady jsem měl novýho hráče, takže bych rád viděl, kde bydlí. A taky omrkneme naše staré hráče, co tady teďka jsou a vím, že aktivně nic hrajou. Což bývají teďka tři, Michal... Rambo a Gideon. Ty jo, to je pěkně modrý trajk. Ty jo, ale fakt krásný chci. Musím se pak pro něho vrátit. Omrkne mi ostrov, kdyby tady někde byla nějaká zakázaná budova. Hmm, co to tady máme? Máme tady dva rexiky, musím se pak podívat na levely. Měl bych sem pak zalítnout, protože by mohli být nějaký top. Mimo je moje tamovačka, ta zakázaná není, jo? Kdyby mě někoho zajímalo. Mám pocit, že mám dveře odemčeny, že může používat kdokoliv. Tady jedna je zbourání povolen. Hej, to je nějaký Rex ještě. Co to bylo? A ah, tady je teď. Se musím fakt zaletět, podívat se na ty levely těch Rexů. Každopádně... Vlastník Fate. To ani nevím, že to někdo takový hrál, nebo jo? Každopádně zbourání povol... Ježišumare, jestli to brutálně teďka seká. O, ten už tady má za zvířat. Ten mosa je hustý. Já bych chtěl tak. Se strašně líbí, jak on má ty budovy krásný, ne jak já prostě hnusnou kostku, jo. Kdybych tak chtěl mít náladu na něco tak krásného stavět. Ach jo. Proč nemůžu být víc jako on? O, skleník na střeše, taky pěkný. Proč já ho nemám na střeše? Já jsem si totiž myslel, že ty... Ty A tady ten už tady nehraje, že? Přivlastnění dovoleno za... A, ah, tak tady asi byl teďka, výborný. Jo, to Aha. Tak to je on. Toho si pamatuju, toho hráči samozřejmě. Takže on tady byla zase hrál chvilku, super. Takže i někteří moji staří hráči, co tady hrávávali, se občas ještě vrací a zahrajou si. To jsou rád moc. To je dost fajn. Tak, omrkneme to dál. Podíváme se tady takhle, jenom takhle prolítneme, ale tady je předpokládám, že nic nebude. Kdo by tady co stavil? Tady jsme byli teďka ve včerejším videu, nebo když jsem to vydával. Když se podíváme na Gideona. Kůrně, nemá má krásný vrata velký. Načítej se. On to má docela taky pěkný, když se takhle jako dívám. Dovnitř. má šílenou stavbu, to než se mi načte. To je hrozný. Co by pomohlo, aby se mi to načítalo rychleji? Co bych měl vylepšit? Čím to je? Můj stroj, na kterým hraju, tak mám GTX 970, mám tam i5 procesor, 6500 Skyline a 8 GB RAM. 8 GB by mělo víceméně bohatě stačit. Jo, už to tady má hrubý, onž už to má železný ty. Aj. Zumgiga by měl stačit na bezproblémový hraní prakticky všeho, ale možná, že. A ah, to je fuk, kašlo na to na ramky nějaký hloupý. Tak, podíváme se ještě na jedno místo, kde si myslím, že by někdo, kdyby byl nový, mohl přijít. A tady jenom od Rambo. Od Rambo tamovačky. Tady je to docela dobrá pláž, co jsou tamovačky na ty. Od Gideona a od Gideona. To je asi na orly, ne? Oni no, tady občas lítají asi. Tak se podíváme dál, co tady takhle nový. zalítneme mrknout ještě na ramba. Vomrkneme i starý další hráče, co tady bývávali a teďka už moc, jak skončili prázdniny, nemývají čas. Já teďka taky moc na tom časově nebyl dobře. Ty, o to je to pěkně to. Rambo zabral. Já proti tomu samozřejmě nic nemám, protože... Já si víceméně zabírám hlavně ten zelený ten obelisk a ještě furt jsou tady volný další v zimě a po případě stejně se dá chodit na bose přes to, že? Přes, přes dropy. Takže pohoda. No z Rambo, jak se tak dívám, je tady jeden z nejaktivnějších hráčů. Wow. Wow. Ani už brutálně překonal za tu dobu, co jsem tady teďka nebyl, ale on už na tom byl docela, abych řekl, je líp, když jsem tady hodně byl. Ten tek replikátor musíme využít, kurně, se musím... V tím díle bych chtěl na Perli a tak, chtěl bych si nazbírat věci a chtěl bych vyzkoušet to. Hej, všichni mají prostě Mosasaura, jenom Ivin prostě noob, děkuju, no. Co je tady zase? Potří taky Targaryenům, takže taky Rambovi. Čemu to je to koloseum? A co to má? K čemu to je? Hej, k čemu to je? To je hustý. To je nějaká tamovačka. To, to vypadá jak tamovačka, že? Jsem na žené prostě zvíře a tady je v bezpečí a může do něho střílet aniž by ho něco ohrožovalo zvenku. Ale k čemu tady má ten vršek pak? Te kraptory. Uh, Jestli se díváš, Rambo, tak prosím, vysvětli mi uh, účel téhle budovy, docela mě to zajímá. Díky. Uh, ten je hezký, zelený. Ten by mohl být tak, to by bylo hustý. Kdyby přidali... Tak, podíváme se na mou planinu, protože tady teďka docela dlouho jsem nebyl. Nikdo je neukradl, dobrý, protože já nevím, jestli náhodou nebylo už povolení při vlastnění. To já bych si zjistil, kdo a hnedka bych zakročil. Protože. No, mě mrzí hrozně, že to, že jsme nestihli ten film a event, dokud tady bylo dostatek hráčů. No, teď už prostě bohužel. Teď je tady problém, aby se tady vůbec poskládali všichni, co tady hrajou na naraz vůbec. I když díval jsem se, že v pátek, včera, což jsem bohužel neměl čas jsem měl dost práce tady ještě doma a taky jsem přišel později, i když ne z práce, no prostě na prd. Bohužel tady byli tři hráči, což předpokládám, že všichni tady, co teďka jsou aktivní, tak mě dost mrzí, že jsem tady nebyl, mohl jsem mu spořádat nějaký event, když už se poskládalo nás tady tolik. Tak, tady je Momo, ten hraje ještě nebo ne? Ale musel, musel tady být, protože zbourat za pět dnů, takže se tady asi stavil Momo. Tak z tego, to už jsme viděli, spino je tady normální. Wow, tady přibyli zvířata, nepřibyli. Ohnisko zase se vrátili a hrajou. Výborně, někdo o to ohnisko tu byl. Řekl bych, že tady přibylo do zvířa, zvířat, Tak to jsou rád, že zase tady se zvedla aktivita u, u někoho. To jsou moc rád, to jsou moc rád. Protože bych chtěla, aby to tady bylo trošku ten server zalidněnější. Tady bohužel no story kluci už tady ani jeden z těch dvou se neviděl hodně dlouho, co tady píšou. <laughs> <Pitomci>. <laughs> Pardon, to jsem neřekl. A jestli někdo to slyšel, tak jste přeslechli. Tak tady bych si to taky mohl pořádně zabrat, jenom čistě pro sebe. Však proč ne? Musím si sem natáhnout zpátky ty svoje ty rexe zase. Někdy u v rambádně sebou vezme. Jen tak. A natočil bych, jak on chodí. On už chodí podle mě určitě lepší. On chodí i na ty. On už byl i na těch. Ale tenhle je krásný docela. On už byla i na vopičce, to já ještě ne, tak bych ho mohl někdy ukecat, ať veme. Mě mrzí, že jsem neviděl žádný nový text zvířátka. Já jsem to tady chtěl taky proletět z toho důvodu, že třeba uvidíme, co je to nový zatek. Já asi budu muset se podívat teda na viky, no. Já jsem se chtěl nechat překvapit, že prostě až to uvidím, tak bude wow. Ale bohužel, je třeba by ten novej tak mohlo být pod vodou taky něco. Jseš tak? Ty se takhle skneš normálně, že? Uu, krásná skála. To by mohlo být zajímavý, nějaký podvodní zvíře. Mě bych strašně, já bych si strašně moc přál, aby se dala nějak posunout tahle hranice, no. Bych totiž pod vodou fakt veliký ten, Velikou bejsku si postavit. Oh, je tady blízko mososaura. To bych mohl i zkusit tamovat. To je tady, v těchhle místech. Kde teďka co? Jo, že tu už jsou až tady, To jsem tak rychle letěl tou vodou. Zajímavé. Tak jo, já bych to tady ještě trošičku poprolítal, ale už tady asi neuvidíme nic moc extra. Spíš by mě zajímalo, jestli třeba nenandu nějaký to text zvířenový. Pro případ, že už vás to nezajímá, protože jsme prolítli to, co jsem hlavně chtěl, tak se s váma rozloučím. Takže pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud nemáte, dejte odběr a mějte se hezky. Čaute! Wow, ti jsou pěkně zbarvení, ten zelený. No a... Další Rexové. Wow, ten je alfa krásný. Fialový, wow, ale já ho fakt chci asi. Ten je fakt hustý, no nic, pak si to tady na výverně prolítnu, omrknu ty jejich. Ten je fakt hustý. A tohle bych docela jako bral. No a pro vás ostatní, co jste zůstali, tak to tady ještě omrkneme. Podíváme se i do zimy, jestli tady třeba něco nezajímavého neuvidím. Předpokládám, že bejsku tady nikdo mít nebude a když by měl, tak kde byla taková ideální plocha. Tady je docela pěkná plocha, semka chodí vám na perly, tady bývá je občas, tady jsem dřív mývával vor. Teďka na perly spíš chodí vám tam a tam je to taky dobrá rovinka, tam se podívat. Já kdybych asi chtěl bydlet přímo konkrétně v zimě, tak bych chtěl bydlet někde poblíž tady. Předpokládám, možná bych si vybral tenhle výběžek nebo spíš tenhle ostrov bych si zabral. Upřímně ho mám i v plánu si zabrat. Já doufám, že tady toto nejsou vstupy do jeskyně, protože abych to tady... Mm, nejsou, výborně. Protože ten ostrov bych si rád zabral, a jestli mi ho někdo zabere, tak se budu zlobit. Na druhou stranu nevím, jestli bych to měl dělat, tady je hodně ropy a je tady fakt v bezpečí, no. Zase ho nechci blokovat, tady se dobře těží asi ropa, předpokládám, i když já ropy teďka mám docela dost z těch zbrouků, tak nevím, no. Tady se dobře sbírají perly, tady někde, tady, tady takhle. Tady rád chodívala na perly. Já, ja, já. Ja. A ještě dál zimu. Kde další místo, kde bych rád, kde bych dělal možná v zimě? Já bych to chtěl někde výš, možná, nevím, no. Tady je docela dobrý plácek, tady by se taky dělala zimě dobrá bejska. Já bych chtěl v zimě přímo jakože nějakou základnu. Co tady je? Jo, to není dino, to bylo něco toho červeného, jenom takhle zem. Nuda. Je škoda, že v tomhle nevidím levely, protože by se mi v tom dobře hledali zvířata, ale na druhou stranu je to dobře, aspoň nemůžu podvádět oproti ostatním hráčům. No jinak přemýšlím, že bych potřeboval sem ještě nějaký, možná to Druhý admina, když tady teďka jsem hodně nebýval, bylo by to fajn, aby mohl dělat restart Wildinu a tak, ale teď už tady zase budu, tak asi to nebude potřeba, no. Je blbý, že nemůžu dávat příkazy přes web, no. Uh, gigant. Já chci giganta, jdem si pro něho. Tak jo. Uh, je čas se s váma rozloučit, takže pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud nemáte, dejte odběr a mějte se hezky, čaute, já už vím, že jsem se loučil, ale toto je po druhé a já spěchám, čaute.